Přemýšlel si někdy nad tím, jaký by to bylo, kdyby se aspoň na chvíli všechno zastavilo? Ty měl šanci udělat věci tak, jak chceš. Udělal to tak, aby byly ve prospěch. Představ si to teď, jako každý jiný den. Slunce svítí, je to cítit, ten že nic se nehejbe. Jseš trochu zmatený, možná, že máš trochu strach. Ty pocity přejdou, teď budeš něco udělat. No není to pohoda, vbíháš mezi lidi. Křičíš jako malej, zkoušíš, jestli tě neslyší. A nikdo ani slovo, nikdo nepohnul se trochu. Tak když za tou holkou odvedle a na vaši pusu říkáš věci, který by si jinak vůbec jen tak neřekl. Teď máš otevřený dveře, využít ty šance. Je u tebe doma krize, vezmem prachy v bance. Opravdu se ti zdá špatně, užívej si tance. Jsem se postavil a křičel se růz na svět. Možná, že jsem hloupej, ale mám dobrou svou paměť. A tak by jsem pochcel všechnu tu havěť, co mi zakazovala na svý půdě stavět. Potom ukradl by jsem karuzel do mekáče. Spal se hranolkama, dal si 4 dětský porce. Nechal bych to stanout, pak vyjel dál. Zboxoval bych ty, kterých jsem se bál. Zašel bych sem do školy a napsal si jedničku. Za vzorný chování přimaloval hvězdičku. Placal se po ramenu, daroval si výučák. Pak osvobodil školníka, co pomohl mi tolikrát. A nak si s politikům nakreslil bych zadky. Označili číslama, pak zahnal do ohrádky. Svrhnul prezidenta a zachránil stát. Zlomil srdce holkám, co mě nechtěj milovat.